chtěl na tom jeho. Jo, na kodu. Tak tam se teda chtěl. Jezdí Michal Kadár, jako špičkově, na tom jezdil, teďka nejezdí závody asi, nebo on jezdil teda na hatý verzi týhle motorky, myslím, nevím. Ale on hodně spojkoval. No já teda nechci o něm mluvit v minulém čase, ale teďka loni nebyl na závode. No, možná, že když tenhle motor přišel než zadní brzdu, tak už se přikuckává, tak to spíš přes tu spojku. A i kvůli výkonu asi a tak. Ale myslím, že je to motorka, která chce jako dobrýho mechanika. Že to není... Máme už filmu s časem 2.